Jdi si pohladit koně. Jdi si pohladit koně. Já nepouštěl. Já ne. Nazdar, Hafane. Nazdar, Fousku. Tak přátelé, příjemný, krásný podvečer. Dovolte mi, abych se ujal slova v závěru dnešního dne. Ten příjezd ten byl záměrný. Barandovský ateliéry udělali svý. Proplatění skokolty, smet i sní nebo ještě. No nicméně děkuju děvčatům, že mě doprovodili, určitě bez jejich pomoci by to bylo velmi náročný. Ale já si myslím, že dnešní večer, tenhle závěr nějakým způsobem patří k tomu, aby jsme tento večer takto ukončovali. Já si myslím, že v tuhle chvíli asi všichni čekáte na výsledky, které moje kolegyně nějakým způsobem připravili. A přestože tu nemáme úplně plnou sestavu, nevím, jestli můj realizační tým má přehled o tom, kde naše motospojky jezdí. A ty jezdí a dobře. Víťo, seš milej kluk, ale nech paní, ať udělá jeden telefon, abych věděl, kolik času nám zbývá do vyhlášení výsledku. Případně můžeme udělat nějaký pistolnický souboj ještě. Já ti půjčím, určitě to není problém. Vyhráli koně, jak říká můj kamarád, on je úspěšný, nechci říct trenér, to ne, ale minimálně vlastník a dneska ve třetím dostihu pardubického závodu mi vyhrál jeho kůň první místo, takže si určitě zaslouží potlesk. Ne, to už jsme slyšeli, to jsme zjistili, ten si to zaslouží. Nicméně si myslím, že ten kůň stejně skončí tady na Hamouzu. Ale uvidíme, nebudeme předbíhat. Ještě jednou bych rád poděkoval našim děvčatům z oddílu, který tady drží a starají se o naši koně. Já myslím, že to k tomuhle areálu určitě patří a je to velmi krásný sport. Nejenom se spolu dopředu, veď? Všechno ostatní, co jsme spolu absolvovali, střelba lukem a střelba vzduchovkou a podobně, nebo ze zbraní vůbec. Já myslím, že i ten koňský sport je velmi krásný a patří k závěru toho dnešního dne, protože samozřejmě indiáni na ty koně neuvěřitelně fixováni. Já poprosím teď děvčata z realizačního týmu, jestli by přišli sem ke mně nahoru a zkusíme nějakým způsobem zorganizovat vyhlášení výsledků dnešního dne, vyhlášení nejlepších týmů, vyhlášení všech těch z vás, musel být pan, když ten zdal první, ten by musel vyhrát první místo. Ty výsledky toho vašeho týmu byly co nejlepší. Jo, červený, kterým jste pomáhali. V každém případě, já myslím, že bychom si ještě mohli dát slivovici kolem dokola.
Co říkáš, Erik? Přímý přenos, hodíme to na YouTube. No, teď je otázka, jestli to nebude jenom jedno kolo, aby jsme museli dát 3 kola, spadnou dolů. Jednou člověku, který to na závěr nezažil. Říkám, ten by měl dostat první místo, tyjo. Já to převezmu za něj a předám. Poprosím Jsme spolu v týmu, vy. majitele hotelu pohostinství Urisu, aby se ujal svého řemesla a rozlil jedno kolo komplet, aby jsme nějakým způsobem se posilnili na ty výsledky, které nás čekají, protože pro někoho to může být opravdu infarktová záležitost. Tam budou Tu máme. Tu jsme udělali. Jednotlivé Jsme uložili. Pro mě určitě ne. které budou určovat výsledky dnešního celodenního plánu. No takže bílí to vyhrajou. Bude Ty měli to totiž večer plný nervů, Infarktou musí se stalo. už aby zapadlo to sluníčko, veteriku. vždycky někoho vyhlídnu. Bude to večer plný nervů. Tak, A teď si Erik, to je divný. tak poprosím realizační tým, my jsme to auto zapomněli asi nahoře, co? No nicméně, tady máme aut, že bychom zase s nima vytvořili přehradu na Berounce. Láďo, sežeň si od pana Koláře klíč, vem si Dušana, ať nejí pořád. Tak, výborně, Dušan se rozpohyboval. Dušan si veme klíč od chlaďáku. Má ho buď pan Kolář, nebo Michal. Kdo má klíč? Dušane. Ježíšek. Pan Kolář? Dušane, vem si klíč od pana Koláře, vem si Láďu páru a zajeďte obratem v rámci samozřejmě dodržování bezpečnostních pravidel, protože i tady jsme na komunikaci sice místní, nicméně komunikaci. Michala tady radši nechte, ten už... Michal jede místo tebe. A oni to zvládnou i vedou, ale to jsou šikovní mládenci. To ne... Stačí, když jim půjčíte klíč, nevysvětlujte jim. Půjčíte jim, Michale, klíč, oni to určitě zvládnou. Tak, a jedete pro 2 až 10 lahví slivovice. Ať máme co pít. Kdo je pro? Výborně! Děvčata s příbrami tam mlčej, expedice tam je díra asi. Tam se mi to zboží... Není. Tam se mi to zboží trošičku ztrácí. Tam ty chystáky, tam je trošku mezera, tam je trošku díra. To není možný. Nicméně, já věřím, že se s tím poperem. Tady jsou taky děvčata s příbrami. Dušan to ví, ten to vkladák je jak doma. Abychom měli mezeru ve zboží, to je jedině Vojrovický ukazuje ztrátit, to jo. Vedoucí dopravy a nemá klíče. Vedoucí dopravy a nemá klíče. To je jako kdyby mi řekla vedoucí pekárny, že nemá pec. Tak, máme klíče od nějakého auta? Prosím tě, ty se zržat nespadne. Tak, výborně, klíče máme. Poprosím vedoucího dopravy, aby zařadil 1 a za 7 minut byl zpátky. Za 5. Tak, do té doby Noro. Takhle se jmenuje tento krásný pes, který je v opatrování vedoucího střediska pana Koláře.
určitě ho má velmi dobře vychovaného. Je to fena, velmi krásná. Určitě, že je to fena, že by to byl Tak. pes. Zásobovací tým odjel. Paní Baudyšová, ještě se mi musíte 5 minut věnovat, než se vrátím. Pak si dáme jednu rundu kolem. Runda je připravená a nemáme co pít. To je hamba. To je hamba. Vodu pijou žáby. Co pak je hamba? To je nevypočítaný závět, jo? My pijeme Vidím, rum. že nejenom kolega z Příbramy, který sice velmi dobře obsluhuje pece, i vedoucí pekárny z Berouna bude muset zarazit přísun tekutin do svého těla. A nebo Je? musím požádat pana discjokeje, aby co nejdřív Kolega spustil z Příbramy, který obsluhuje své pece. podmanivé tóny, které vás zavedou na Ten parket už chrápe. Ale i tamhle a kolega budete z moct tuto Berouna. záležitost vytancovat. To jste se vzpomněl, Ty pane jsi Chvojka, to nedává, pozdě, ten už zůstaň zatím dole. Nebyl, no. Zůstaň zatím dole, tvůj čas ještě přijde. Určitě přijde. Já v tobě věřím. Já si myslím, že ty určitě ještě dnešní večer dostaneš prostor. Je to potřeba vydržet, obrnit se, nepodléhat svodům restauračního zařízení a bufetu, vydržet ještě nějakou minutu, případně se proběhnout kolem tohoto areálu, využít nástrojů, které jsme používali k týrání těla, Abych to běžel týden. vypotit nějaké to deko a pak se vrátit jako vítěz mezi nás. Tak veliký, že bych to běhal. Zatím to vypadá, bych možná doběhnu. mohl by vítězem Možná. být, nebo mohla by být i nějaká žena. Brichtová na mě dělá oči. Nicméně já nemám ty výsledky v ruce. Ty výsledky v ruce má můj realizační tým. Ty výsledky v ruce budou tajné, zatím jsou tajné a budou zcela oficiálně vyhlášeny za pár okamžiků. No, a těch okamžiků už počítáme 5, Pár 10, párů. 15, Paní 20. Šrámková podlehla svodům koňského vábení. Paní Šrámková se nechala zlákat touhou, že svět je nejkrásnější z hřbetu koně. To má málo, musí na ptačí pohled, jo, to je lepší. A pak ten svět vypadá úplně jinak. Ten už taky zlítej, ne? Nicméně v sobě skýtá To mně už přijde jako takovej ten, jak nejedno překvapení zavolejte a jestli nejednu zavoláte, záležitost. tak Zvláště, jako když víš, jezdíte jak se. tak máš pořád, ne, jak tam furt jako Já jsem melou, se kolik je tady učili, korun, jako musel a furt obrátit melou. i tyto ostruhy, Co víš, byl protože jako kdybych se dotkl A furt budu toho, něco našich mlít, dokud koní nepřivezou slabin, ty výsledky, tak víš jsem co? skončil někde u křivoklátu. Marně byste na mě dnes večer čekali. My bychom si tam pro vás došli, no. Ono, ta příprava, to víte, ty herci to nemají lehký, oni v maskérně tráví tak 2 hodiny, pak jsou 2 minuty na place a pak zase jdou. Já jdu na záchod a až přijdu, tak bude Takže úplně ta jiný téma, to je záležitost úplně jasný. určitě není jednoduchá. A to, co vidíte, je samozřejmě souhra všech možných sestřih. Tamhle přichází hátá titla, A tam velká. vidím krásnou šoči, škoda, že nemá péro za kloboukem. Nádhera, nádhera. Nicméně i tato žena z červeného týmu prokázala dnešní večer, že má vlohy k tomu, aby se zařadila mezi vítěze dnešního dne. No jasně. Její S dobrou, pohled s dobrou pomocí, Její jako pohled jo, to bere na- ten zadní úzel, hele, k ten neměl ležícímu chybu. střelci byl obdivuhodný. To, že dvakrát Je poblížil vidět, rybího, to docela jde. že si neležela dneska prvně. Je vidět, že tyto polohy trénuje, je vidět, Každý den že v asi. tomhle je velmi zkušená žena. Já jsem to jejímu manželovi několikrát připomínal
Akorát jsem se divil, že se nikdy nesplete, protože ona má stejně krásné dvojče. Ona má sestru, která je nepopsatelně stejná jako ona a já sám, protože je nevidím tak často jako její manžel, si je pletu. A často já tvrdím, že i manžel se někdy splete, ale nevím, jestli je to záměrně, či dělá takovýho překvapenýho. To nevím, ale z něj tu odpověď jsem zatím nedostal. Věřím, že jednou se mi k tomu přizná. Nicméně jeho žena je velmi krásná a velmi šikovná. Nejen na hřbetu koně, ale vůbec jak v lukostřelbě, tak ve střelbě na terč. Ten byl přímý, ale... Přátelé, vzhledem k tomu, že jsem hovořil celý den, mé hlasivky samozřejmě tím pádem dostávají poměrně značně zabrat. Ale já se těším na tu slivovici stejně jako většina z vás. Přesto si myslím, že nás dneska tady nebylo tolik. A přesto si myslím, slivovici, těch 10 až 12 láhev. Co to povídá? To jsou vaše, to jsou naše. Tohle mi dej, jsi šikovnej kluk, já to furt říkám. Proto Láďa to má, počkej. Ne, nikam nejezdí. Já vím, že to má Láďa hodně jednoduchý. Tohle si vem, dej to paní Wernerový, to je ta sympatická blondýnka za sebou. Kdyby to bylo mě, tak se na to vysedou, ale dobře, tam dole, si ty nevyhrál. A rozlejte nám rundu kolem. Já si myslím, že ne všichni mají z hůry dáno držet se na hřbetu koně. Přestože jsem chválil krásnou mladou ženu, její manžel tak šikovný není, přestože má spousty předností, sice se snaží, seč může, ale pohyby, které dělá jeho manželka na hřbetu koně a nikdy nemá. Sedí tam jak pytel na bramborách. A je vidět, že celou řadu úkonů musí zvládat jeho manželka. Tak já poprosím realizační tým, aby nějakým způsobem nás občerstvil. Natáčí, jo? Jasně. Prosím, Danko, co mi z těch fotek, jako... Na primě. Co na primě? Budeš na YouTubíčku. Žádná prima. Hele, hodíme to na YouTubíčku, užijeme si ten zážitek, ne? Ale počkej, já mu dám Zdenkovi, hele, ten bude potom obzem, byla nám v ruce a mu to řeknu. Já děkuju kolegyni z realizačního. Ten řídí, Řídřiky taky řídí. No, to bych neříkal, za ten večer, no, to odpoledne, to bylo startovní teda. A je. Tak já poprosím, aby jsme všichni uzmuli pohárek. Michale, nehledej, co nenajdeš, vem si pohárek, víc neřeš. Maximálně si najdi pana Koláře, protože bude asi poloviční. Tak už mám. Výborně, panu Kolářovi taky jde jeden. Pane Koláři, taky máte jeden. Pane Koláři, prosím vás, vemte si taky. Pane Koláři! Jde se učákat na koně. Pan Kolář, Michale, když tě viděl, tak radši utek. Začal za paní Kolářu. Ten šel asi za paní Kolářovou, to víš, on je vzorně vychován.
Seš tam. Přátelé, jestli máte Tam jsem všichni toho pána pohárek, obešla jako. To je v pohodě. připijím na zdar dnešního dne, na krásné počasí, na neuvěřitelné Celostátní runda. výkony, které jste předvedli mnozí z vás nad hranici svých možností. Neuvěřitelně. Nepiju si. A věřím, že ty následky, který za pár okamžiků zveřejní, Tohle to je vás boží. všechny Šikovnej ten mile pán, no. překvapí a nikdy Se nebude pije rychle ty zklamán. třetinky. víš. Nazdar, krásného dne. Na zdraví. Na zdraví. Cink. Ale pro ten čestný zdar, my to vydržíme, viď? Tak cink. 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 Zopakujeme si to na Vzhledem příště k tomu, ráno. že máme prostor ještě časový, poprosím kapitány jednotlivých družstev, aby se konečně dostavili na prkna i znamenají svět. Prosím kapitány, aby se dostavili na prkna i znamenají svět, to znamená nahoru, kam pan Perglů se tlačil před půl hodinou. Neuvěřitelné výkony na závěr. Ne, ty to neskoušej. Tak. Ale byl to jako Poprosím rozumný kapitány postřeh, jako jo. týmu, aby se On ten Erik je taky dostavili veselý už. jo. na pódium. Poprosím profesionální fotografku, aby zdokumentovala tento moment. Protože Točíš mě? toto už se nebude opakovat. Ne, tubičko. A ten můj ksich. No a co? Tak, Točíme všechny? zatím mě neobjímej, ještě nejsi vítěz. To ještě přijde. Ten čas tvůj, jak ti slibuji, ještě přijde. Tak, zde vidíte ty, kteří se ujali kormidlování vašich týmů dnešního dne. Já bych prosil, jestli pár slovy vyjádřili své dojmy z dnešního klání, aby vyjádřili své pocity, to, co cítili během celého dne, případně večera při čekání na výsledek. Nejblíže po mé levé ruce vedoucí pekárny s příbrami, pan Pergl, prosím. Aha, já jsem z Berouna, ale... Děkuji panu Chvojkovi, děkuji vám. Pojď k nám, do týmu, pojď. Tým oranžových. Kam jdeme? Mně se líbilo to, jaká atmosféra tady hodně vznikla, vážně, nikam nechoď. jaký zázemí tady bylo. No, když jsi pan vedoucí z Berouna. Prosím klid, žádný matej si vole ten který stará o svý. No jo, ale ty jsi z Berouna. Prostě abych chtěl panu Chvojkovi poděkovat za celou tu atmosféru, za celý to zázemí, za celou tu organizaci, prostě za všechno. Jdeme spolu asi 16 let a budu rád, když spolu budeme dál. A budeme prostě jeden tým. Děkuju moc. Díky. Potlesk. Poprosím kapitána žlutého týmu o pár slov. Já jsem chtěl poděkovat samozřejmě svému žlutému týmu, který předvedl výjimečný výkon, zvláště samozřejmě ve střelbě Viktorovi, který zachránil reputaci, kterou já jsem zkazil svojí úplně nedokonalou střelbou. No a samozřejmě, co už řekl tady Erik, tak atmosféra krásná a doufám, že vlastně navážeme na nějakou tradici. Takže příští rok ahoj. Díky moc. Tak, Radek Kubička, modrý tým. Děkujeme za pozvání.
modrý tým byl určitě nejlepší, sice ne v každé disciplíně. Důležité vyhrát, ale zúčastnit se. Při čekání na výsledky mě naplnil gulášek a prasátko, takže spokojenost. Díky Radkovi. Simona. Monika, promiňte. Tak já děkuji všem, děkuji zelenému týmu, který se zúčastnil s perfektními výsledky. Jsem společensky unavená, ale to nevadí. Děkuji panu Chvojkovi za toto krásné léto, indiánské léto a předám štafetu dál. Díky Monice. Sice byla 14 dní na dovolený, takže v přípravném realizačním týmu nebyla moc vidět. A je divný, že najednou je tak unavená. Je vidět, že to bych si netroufl říct, je společensky unavená, jak správně řekla. Prosím o slovo. S každým pivem se to o půl metru tam stále zkracuje. Červenému týmu. Ačkoliv jsme byli vylosovaní sami ženský, tak jsme to super zvládli. Děkujeme za spolu párovi a věřím, že jsme to vyhráli. A to si ještě počkáme. Jsme za počasí, ale to je skvělý. Díky. Díky moc. Vynikající. Poprosím pana majitele, závěrečná řeč, závěrečné slovo. Takže já, když měl slovo, tak jsem přemýšlel 16 let, my jsme asi spolu 26 let, už asi, myslím, 89 a no, tak asi 26 let. Takže doufám, že budeme dál společnou cestou. Moniko, nech nám toho modrýho. A bílý tým, bojovali jsme, dřeli jsme, snažili jsme se. Padali, vstávali, ale bylo to hezký, fakt hezký odpoledne a doufám, že se ještě vydaří. Díky. Já myslím, že tohle byly závěreční krásný slova, určitě potlesk všem zúčastněným, všem vám, všem za krásnou atmosféru, kterou určitě je snad jedině kalí to, že se nás tady nesešlo víc. Ale jinak si myslím, že ta záležitost, ten průběh toho dnešního dne byl nádherný. Určitě bouřlivý potlesk všem zúčastněným. Díky moc. Díky a doufám, že startujeme novou tradici naší firmy. Já poděkuju kapitánům, aby se odebrali ke svým týmům. A jako v politickém klání vyčkali náčtu hlasů. Ty neskákej. Celkem je nás 25, ale Baruch neskákej, protože to by byl tvůj poslední skok. Teoreticky měl mít na dvakrát. A ještě bych tě musel zastřelit. Tak. To je no, přes ty prdele. Tak. Sedni si, to víš, Si nedám. Tak. Ani? Děkuju, ručičku hýbám. Eriku? Dovolte mi. No, to je ono. Otoč domů. Nech mi tu asistentku. Stačí ti pan Kolář. Nech mi mou asistentku. Stačí ti pan Kolář. Prosím tě, tohle je laťka, která je příliš vysoká. Pan Kolář ti říkal, že jsi ve 13. měsíci a minimálně trojčatavou. Ale to by nebylo špatný, to by byla Moniko, oslava lepší. zkontrolujte to, jestli tam netluče nějaký srdce. Ale ne níž, Moniko. Ne níž, prosím vás. Aby mu náhodou ty trenýrky nespadly, prosím vás. Neblbněte. Zachovat dekoru. Tak. To roste každou chvíli. Přátelé, za mnou stojí osoba, člověk, který už 2 hodiny netrpělivě čeká, abych mu předal mikrofon a mi pořád nechce dát. A vydržíš cestu až do Mně se zase na další rok nepodaří, abych tento mikrofon držel na těchto prknech.
mně se nepodaří mluvit. Manželka by koukala, že si přišel na koni domů. Několikrát během každého týdne. Ne, Miru. Ale tento pán, byl jsem pozván jako profesionál, aby nás dnešní večer bavil. Tento pán bude mít v ruce vaši spokojenost a závěr dnešního večera. Tento pán bude určovat tóny písní na dalších několik týdnů, protože mnozí z vás víte, když jsem posledně organizoval nějaké setkání, tak jsem pozval kapelu. Takže bychom si měli ještě 3 týdny potom, si to neběre, to by bylo krásný. Večer. Jasně. A krásný pobyt v baru. Někteří z vás určitě naštíví. Omlouvám se, já to nebudu. Posledně, když jsem organizoval nějakou akci, tak jsem si dovolil oslovit toho pána, ne toho mladýho, toho staršího, s takovým tím copánkem tam za mnou. A ten mi doporučil kapelu, která uspokojí vaše touhy po tanci.